Ahoj, děti. Stranu 3, nadepsanou jako A3, zakončíme čtvrtým cvičením. Na začátku čtete nejdříve zadání, tak prosím. Jak tohle přečteme? Pokračuj v řadě a napiš. Jednoduché. 10, 11, pokračujte v řadě. 12, 13, po jedné, 15, 14, pozor, jdeme od většího čísla k menšímu, takže 15, 14, 13, 12. Tak, vysvětleno, já si myslím, že dostatečně, takže zbytek zvládnete sami. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, hotovo. Budeme pokračovat. Tady máme 13, 14. Menší, větší, takže tady bude určitě 15. A tady dole, jak to bude? O jednu menší, 12. A ještě o jednu menší. Takže řada 11, 12, 13, 14, 15. 10, 9. Jdeme od většího k menšímu, takže tady bude ještě něco většího a to je, co je? Před desítkou. Větší. 11. 11, 10, 9. A ubíráme 8, 7. Tak. A tady to je možná pro někoho těžší. 10, 13, menší, větší. Takže tady bude ještě menší číslo, co je před výborně 9. Takže 9, 10 a pokračujeme 11. 12, 13. A teďka 12, 10. Větší, menší. Jdeme dolů, jako by v řadě. A já se zeptám zrovna, co je tady úplně na začátku této řady. 14, potom 13, 12, 11 řešení svítíme zeleně. Takže tohle možná někomu dalo trošku více zabrát, ale pokud tam byla nějaká chybička, no tak co jiného, pracovní sešit a trénovat, a nebo zkuste vymýšlet v lavici mezi sebou podobné příklady, to si myslím, že zvládnete.